Čaute lidi, dneska tady mám nový video a to video je, že jak mi prostě všichni pořád píšete do komentů, vyměníš tu Koli, vyměníš toho jezevčíka, prostě prosím, já prostě chci úplně toho jezevčíka a tu Koli nebo toho pudla, už mě to fakt štve. Protože tohle já snažit nebudu. Když vám výrazně do komentářů napíšu, nevyměňuju, protože to vyměňuju. Dneska posílám poštou. Vyměňuju to za jiný LPS s Adi Jižičkovou. A ty LPS Sarach mi ruply už nervy na tebe. LPS Sarach, přestaň, Adi Jižičkové. Mlet takový blbosti, když to není pravda. Ten jezevčík je to a to. A za prvé toho jezevčíka jsem koupila za 600 nebo 700. Jasný. Takže tohle už není normální. Prý má hodnotu 20 nebo 27 korun. Jasně. A doga má hodnotu 700. Když to není ani pravda, tak přestaň. Protože tohle není možný, víš? Ty si možná myslíš, že je fake, že má fake oči, ale není to pravda. Možná si myslíš, že je celý fake, ale není to pravda. Nemá LPS, ale má magnet. A tohle ničemu nerozsvědčuje. Takže okamžitě přestaň, nebo mi rupnou nervy a uvidíš, co s tebou udělám. Chválit tě můžu. Ale za tohle tě teda fakt chválit nebudu. Jo, takže máš dobrý videa, chválit tě budu za videa, ale budu ti dávat lajky, všechno, ale odběry, jo, ale toto už dál nejde tak. Takže tohle bylo dnešní info, že nevyměňuji tyhle 3 LPS. Ale jinak třeba LPS takhle vyměňuji, takže čau!